síti pražské integrované dopravy jsou celkem 3 zastávky, které mají ve svém názvu slovo radnice. Kromě novoměstské radnice na Karlově náměstí a zastávky Milovice radnice, je to i ta, na kterou se dnes zaměříme, Nuselská radnice. A to je ona, novorenesanční budova na nároží Táborské ulice a náměstí generála Kutla Vašra. Původně to byla radnice města Nuslí, v současné době v ní sídlí část úřadu městské části Praha 4. Asi 50 metrů od radnice začíná zastávka směrem na Palouček. Stejně jako jí protisměrná kolegyně je zřízena ve vozovce, tedy bez nástupního ostrůvku. V obou směrech proto jako nástupiště slouží samotný dlážděný chodník. K dispozici jsou tu i přístřežky a dostatek laviček pro čekající cestující. Zmiňovaná zastávka v druhém směru leží asi o 100 metrů dál, až téměř na konci Táborské ulice u vyústění Vladimírovy. Trať se potom v poměrně prudkém oblouku stáčí ke křižovatce s Nuselskou třídou, odkud doprava odbočuje větev na Spořilov a doleva na náměstí Bratří Synků a dál do centra. Zastávka slouží jak tramvajovým linkám 18 a 53, tak i autobusové 193, která spojuje nádraží Vršovice s koupalištěm Šeberák v Kunraticích. Dalším zajímavým architektonickým počinem v okolí je dům Husova sboru, přestavený ze staré Nuselské sokolovny. O dost méně okula hodící je však množství parkujících aut, které sice prokládá alej stromků, ale vůbec ničemu to nepomáhá. Ještě se ale vrátíme k radnici samotné. Přímo naproti se totiž nachází restaurace a pivnice U Bancetu, kterou navštěvoval mimo jiné Jaroslav Hašek a je několikrát zmiňována i v jeho tvorbě. Zpátky ale k věci. To, že zastávky nemají ostrůvek ve spojení s faktem, že celá ulice je sevřená mezi domy, způsobují, že jsou tak trochu ztraceny v uličním prostoru. Navzdory tomu ale dnes dostávají 50%.